Chtěli jste mít někdy lidi svůj vlastní ostrov, jet si tam to své a o nikoho jiného se nestará, tak přece tohoto dneska budeme moci konečně dělat. Vítejte lidi u hry Islanders, ta hra je o tom, že budeme mít svůj vlastní ostrov, který si můžeme kompletně vybudovat. Sice teda ano, trošičku se potom budeme starat o ty ostatní ostrovy, protože tam budeme mít daleko víc ostrovů všude možně kolem nás, který bohužel budeme muset nějak jakoby zásobovat nějakýma určitýma věcmama, ale to si když tak necháme do hry, protože já osobně jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Hlavní je, že budeme mít svůj vlastní ostrov, budeme ode všech prostě jakhle jako distancovaný. Tož ne, že ne, to jako já bych osobně občas od některých lidí fakt jako hrozně moc rád byl. Nicméně, ale my se do toho dneska vrhneme. Jsem osobně zvědavý, jaký to bude. Pokud se vám baví, kolíbí, dejte samozřejmě like a jdem se do toho instantně vrhnout. Hned na začátek, já si tady musím samozřejmě se sbírat nějaký pořádný prašule. Máme 10 dolarů, takže pojďme tady krásně si postavit takhle nějakou první jako lokaci. Máme tady první lokaci, která mě vydělává, nebo tady jako generuje mi jablíčka, jo. Ty jablíčka já můžu vzít takhle krásně do baťohu. A vlastně ty jablka já můžu potom jakoby dovážet na nějaký určitý jiný ostrovy, abych prostě vydělával nějaký daleko větší peníze. Samozřejmě ale na tom začátku ty jablka můžeme i prodávat. To vidíte sami. Že takhle krásně můžeme aspoň vydělávat nějaký ty počáteční peníze, abychom se když tak mohli konečně dostat třeba někam jako dál, nebo abychom mohli tady třeba něco právě hezky jako upgradeovat a podobně. Nicméně my si můžeme postavit teda asi spíš teda koukám hangár, kde budeme mít právě nějaký letadlo, pomocí kterého právě budeme moci lítat na nějaký jiný ostrovy. Já si kámo teď ještě vydělám nějaký peníze, protože musím se přiznat, že nejde o to, že fakt jako jenom jdete nahoru, dolů a takhle vyděláte i úplně easy prachy, tak je to fakt super, takový jako parádička. Ale už mám teda konečně runway a mám tady teda konečně letadlo, takže já teda za chviličku bychom mohli úplně na pohodu někam teda odletět. Já si samozřejmě seberu úplně co nejvíc jablek, která můžu a pojďme to teda vyzkoušet. No, vezmeme si letadlo, mám teda 5 dolarů jenom, tak doufám, že to dopadne dobře. Hele, tam máme teda, koukám, že má nějaký jiný ostrov, kde teda evidentně oni chtějí asi nějaký jabka. Takže já vám to takhle tady teda naházím a tím jsem si je teda zpřátelil. To je docela zajímavý, takže my vlastně můžeme takhle jako je takhle zpřátelici a vlastně my můžeme potom od nich jako se sbírat tady to dřevo, nebo co to je? Kámo, vypadá to, že oni automaticky to jakoby předělávají na dřevo, vidíte to sami? Jo, počkej, oni mi to dřevo dají takhle do vzduchu a já to potom můžu má takhle instantně sebrat a jako má vodu. Hej, a tak to je dobré, takže já když prostě budu mít nějaký jabka, hodím jim je tam a nemusím se vůbec o to vůbec starat. Tak to je docela zajímavý. Máme teda 10 dřeva teďko u sebe. Koukám, že tady evidentně taky asi můžou generovat dřevo, nebo já nevím, ale potřebují ode mě vodu. Takže v tuto chvíli teda sem asi nepojedeme. Pojďme se teda vrátit domů a já teda zkusím teda využít to dřevo na to, abychom teda tady něco postavili, nebo jestli to vůbec jako bůh ví k něčemu bude, že jo. Nicméně to dřevo já můžu teda prodat, takže aspoň kámo, získal jsem mega peněz, jo. Jako fakt, že to se mi teda musím se přiznat docela dost líbí, ale tak pojďme koupit teď nějakou další věc, schválit, co to bude. To je generátor vody, aha, tak jo, takže konečně máme možnost dělat jabka, máme možnost dělat vodu, takže já vlastně tu vodu krásně tady si seberu. Schválně mě zajímalo, kolik za tu vodu já vůbec dostanu. Máme 185, dáme tam 10 vody a jo, taky 10. Takže úplně jedno a to samé, jako prostě, co se týče jablek, prostě nedostáváte daleko větší upgrady, ale můžete si zvýšit kapacitu, takže pojďme si zvýšit kapacitu. V tom případě jáčko, ne, ta kapacita to je jakoby tady u tohohle. Aha, já jsem si myslel, jestli ano, nebo je kapacita jakože u mě, no tak to je úplně zbytečný, co jsem jítko koupil. Ale počkej, toto bude kapacita u mě? Jo, teď je kapacita u mě. Ale to je top, to jsem nevěděl, že takhle vlastně můžeme teda zvětšit tu kapacitu. Počkej, já si vezmu teda tu vodu, ano, děkuju. A tím máme teda co nejvíc a můžeme teda jet na ten nový ostrov. Jsem celkem zvědavý, jako co mě tam teda jako dají, protože tam měli právě to dřevo, takže teď jsem fakt zvědavý, jako co to teda bude. Tamhle nahoře mi teda taky dělají dřevo, i když teda teďko v tuto chvíli ne, tam mají teda kapacitu 25 a teď mají teda kapacitu 100, jo, toho dřeva, no tak jako uvidíme. Hele, tady máte teda do vodičku, vemte si to, doufám, že vám to teda instantně teda stačí, nebo budete chtít ještě víc, asi ještě chtějí víc té vody, jo. To jsem třeba nečekal, že jí budou chtít teda tolik. Já jsem čekal, že to bude taková ta desítka jako předtím a prdlajs. Ale jako já nechci malovat čerta na zeď, jak se říká, jo, ale už teda to letadlo, kde se mi tady úplně bugnulo. Jako teďko se přiznám, že vůbec nevím, jak se vám třeba když tak potom dostat třeba do vzduchu. Jak tak to vypadá, tak se asi nedostanu. Já budu muset asi kompletně celou hru vyresetovat, normálně vypnout, zapnout, protože
To je fakt divný. Letadlo už je teda na správném místě, tak jsem se trošičku jako obával, jo, aby tam náhodou nebylo ještě furt, ale je to v pohodě. Takže pojďme teda sebrat samozřejmě vodu, jo. Vezmeme si ji teda sebou zase a půjdeme teda na to, aby jsme otevřeli ten ostrov, jo. To je asi nejdůležitější v tuhletu chvíli. Hlavně doufám, že tam teda ta voda, nebo to dřevo, co jsem tam teda jako měl mít, tak doufám, že se to tam teda jako vygeneruje. Ne, to je úžasný, no. Takže skvělý, to, co jsem tady teda jako já předtím naházal, tak přišlo úplně totálně jako k vníveč, jo, jak se říká. To je fakt skvělý. By the way, co tady za ty, počkej, co to tam bylo? To jsou další jabka a další voda? K čemu mi bude sakra další takovýhle věci? Jo, vidíte sami, že zase samozřejmě zase jenom dřevo. Proč jenom podělaný dřevo vy tady prodáváte? Já potřebuji i nějaký jiný, ale kámen, no konečně, konečně něco jinýho, díky. Tak já teda jdu se sbírat ještě to dřevo, protože to dřevo samozřejmě budeme potřebovat, jakoby, aby jsme teda jako vydělali nějaký peníze, to je maximálně jako všechno, k čemu to dřevo teda jako nějak potřebujeme zatím. Takže jo, hele, tady k tomu hezky jako doletět, počkáme si tady a jo, mělo by to být nějakých 13 těch dřev, možná, vypadá to, že to asi všechno, jo, to je všechno, takže 14, jo, 14 máme tím pádem jako kapacitu, takže jo, já jsem spokojený. Dobrý, tato se tentokrát nebuglo, protože kdyby se buglo, tak už já bych fakt jako nevěděl, ty kráso. Vlastně my za ty utržený peníze vždycky vlastně můžeme jít instantně tady jakoby nakupovat nějaký upgradey, co máme tady právě u nás doma, což na jednu stranu docela jako fajn, že ve finále vy prostě potřebujete tu cizí pomoc, abyste mohli právě jakoby si to doma teda upgradeovat, což já v tom nevidím teda jako žádný problém, by the way, ale furt neustále vidím, že furt se mi neustále ukazuje jakoby šipka doprava, jo, vidíte to? Já jako nevím, k čemu se mi tam ta šipka doprava ukazuje, takže já asi si tam teda půjdu podívat, schválně, co tam teda najdem, jo, aha! Že mám něco koupit doma, tak to je dobrý, jak jsem třeba vůbec jako nevěděl, no ježišmá, to je fakt úžasný, to jste mi mohli říct rovnou už ty takhle vedle mě. Ale máme teda už 500, takže tak můžeme koupit i ten velký upgrade, takže paráda. Ale co to je? Počkej, OK, počkej, co je tohleto, jakože já tady můžu mít teda neustále něco teda jako, jo, bude sklad na to dřevo a takhle, já teďko fakt nevím, k čemu mi to teda jako bude, ale uvidíme, hele, za 500 můžeme ještě něco taky otevřít, to bude podle mě taky nějaký generátor nějakých věcí, ale uvidíme, že se to dává strašně pomalu. A co to je, o, počkej, to je speed a kapacita zase nová, jo, mi to vydělává ty trička a ty trička nejspíš asi na něco potom budou, jakože taky asi nějaký upgrade nebo jako, no prostě něčemu to určitě bude. Takže tak já můžu zvýšit tu kapacitu zase za 20, tak to jako je prostě totálně na pohodu, i když teďko nevím, proč to teda jako nefunguje. Joha, jo, nemám ani tu 20, já jsem si pár říkal, a tak prodáme trička, ty by měli, no teda ne, že ne, moc to teda jako neviděl, já jsem trošku očekával, že ty trička budou vydělávat trošičku víc a ono úplný prd to teda vydělává, jo. Ale takhle, dobrý, tohle to bychom teda měli a by the way, co si můžu ještě upgrade u sebe, a potom za 100 je upgrade takhle baťohu, dokonce si můžu teda upgradeovat ten speed, tak ať jsme trošičku rychlejší. A já vezmu možná asi ty jabka, jo, začneme s těma jabkama a já si půjdu a vlastně upgradeovat jakoby nějaký ten další ostrov, nebo odemknout si ho, jo, ať máme právě další ostrůvek a potom teda bychom možná mohli jakoby zase ještě něco dalšího udělat, počkej, když tady mám teda za 20 to můžu upgradeovat, koukám tady, tak wait, já si odemknu ten ostrov, co je tady teda nahoře a pak otevřu ten ostrov, co je tady ještě tady jako vlevo, jo, protože ten by měl být daleko lepší už z toho důvodu, že mi to tam teda jakoby bude generovat nějaký kámen, jo, a podle mě ten kámen bude vydělávat daleko víc než teda to dřevo, věřím tomu. To si teda ještě neotevřu ty apka tam nahoře, ale už jdu rovnou s vodou, protože si říkám, možná tohoto bude daleko lepší, vodem na vodem krutí, hele, uvidíme. Takže šoupneme to tady takhle krásně, dobrý den, ano, parádička, máme teda přes polovinu HPček, nebo srdíčka, jakože jsme se jako zpřátelili za chvilku už konečně, ale jo, ok, hele, já možná si ještě vydělám těch 15 dolarů, i když sice teda nemám teďko vůbec žádný dolary, jo, vůbec nic nemám, to tam vidíte sami, že tam není vůbec nic prostě, jo, takže já si spíš asi teďko vydělám těch 15 dolarů, abych si ještě tam odemknul nějakou tu část, protože tam jste viděli, že jakoby na tom ostrově tady přímo nad náma, tam si něco můžeme odemknout. To by se podle mě hodilo, no, jako uvidíme. Hele, pojď vezmu tu vodu, jasně, a jo, vezmu si ještě kousek a jdem to teda odemknout aspoň. Hele, rovnou odemkneme tady tu lokaci za těch 15 dolarů, nice. Oh, to je přístav, počkej, chceš mi říct, že vlastně tady tahle ta loď mi vlastně to doveze domů a já se o to tím pádem nemusím starat? By bylo docela dobrý, kdyby to takhle fungovalo, ale nevím, jako jestli to taky pravda nebo ne. No, uvidíme.
uvidíme, to zjistíme za chviličku, že jo. Hele, toto teda máme hotový, to máme vyřešené. Jo, máme teda 14 kamenů, takže já asi ten kámen teďko prodám. Měl bych mít na 100% daleko více peněz a mělo by to snad teda fungovat, ale vyzkoušíme to právě tamhle. Když koukám za stovku, zase tam ještě něco můžu upgradeovat. Ježišmarja, kámo, mi se furt dostává do mýka nějaký nový věci. Schválně, kolik teda dostanu za kámen, ukáž. Jaj, kámo, 14. No tak to jsem třeba vůbec nečekal, že dostanu takovýhle prachů teda, to je fakt jakože šílený. Takže, úplně na pohodu, vezmem si prostě tady takhle jablíčka a pojďme vyzkoušet tu lokaci, co je tady nad náma. Schválně, co se stane, když to tam takhle, ještě tam dávat nebudem. Já si vezmu tady tu věc, to upgradenem, ano, 44 dolary. Takže já tam můžu přistát, mi chceš říct? Ty, jestli tam já můžu přistát, tak to je mega cool. To jsem třeba jako na jednu stranu nevěděl vůbec. Počkej, pojďme tam zkusit přistát. Co se stane, když tady přistanu? Rovnou tím pádem můžu jako tady tu dřevo jako brát, nebo jak to jako vidíš? Protože co je třeba toho? Jo, aha, abychom mohli zvýšit kapacitu a všechno možný, takže dáme teda kapacitu a rovnou i speed, jo, a to tady takhle mají hezky vylepšený. A opravdu, že jo, oni to dávají doma, nakládají na loď a až to naložej, tak to doma asi odvezou teda ke mně a já to tam potom můžu už jenom sebrat, že už to nemusím sbírat jako na, jak ten dement furt neustále teda jakoby v tom vzduchu. No tak to je super. Ještě dobrý by bylo, kdyby od nás odjela vždycky nějaká loď plná právě jablek. A bylo by to takhle jakoby úplně kompletně vyřešený. To by bylo ještě lepší. Schválně to uvidíme teďko, proč ta loď už teďko přijíždí. Ale pochybuju, že instantně to teda naplní jabkama, no. No ale oni to takhle sem hážou a já si to potom teda jako převezmu. A to je všechno, oni prostě instantně odjíždějí, tak jo, hele. Tak to je na jednu stranu docela dobrý, že v podstatě my to tam jenom takhle vyhodíme a čus. Dějte si s tím, co chcete. To je fakt dobrý. Hele, já to vidím asi na to, že si teda upgradeu kapacitu trošku víc. Máme teďko kapacitu 22. Rovnou teda i ten speed si upgradenem, ale jsme trošku rychlejší, když mi teda vůbec nepřijde, že bychom byli nějak extra rychlí teda. Teď si dáme kapacitu i speed. Jasně. A můžu teď to zase upgradeat. Potřebuji potom 100 jablek, jo. To ještě zatím vlastně ani nemám takovou kapacitu. Ale máme teda 22 jablek. Takže já to vidím teda na to, že těch 22 jablek já teda asi spíš teda hodím na ten vedlejší ostrov. Ať vlastně furt neustále to tam generuje právě to dřevo a já si to potom můžu jenom hezky vyzvednout a to je vlastně všechno. Stejně máme kapacitu 25, takže úplně to jako na pohodu se to tam jako vejde. A jo, jdem teda zase vyzvednout nějaký další věci, aby jsme teda měli samozřejmě dřevo, takže potřebuju buď vodu nebo, no očkej, ne, já vezmu tu vodu. A dle mého to bude lepší, když to potom hodíme právě tam, kde je ten kámen, abychom viděli pořádný balík. Tady se přiznal, že ta hra mě fakt jakože baví, sice je to jenom o tom, že fakt jako jenom se snažíme vydělat pořádný radec peněz, ale musím se přiznat, že to baví. Jako je to fajnová taková oddechovka. To je vždycky to nejlepší, co může být. A teď koukám, že se mi zase udělal kámen, tak aspoň se ho rovnou můžeme sebrat. Já ho rovnou půjdu prodat a aspoň mám konečně zase velký balík. Jo, ale vidíte to tady, krásně nám to generuje samo o sobě peníze a nemusíme se vůbec o to starat, že by se tam prostě museli čekat, to nikdo nechce. Jakož teda zároveň vidím teda, jakože už mi to takhle tady vidělo zase pořádný ranec peněz, jo, ten kámen. Zároveň teď teda jako získám ještě teda další dřevo. Tak bych to teda viděl na to, že to dřevo vezmem a rovnou ho teda taky prodám. Docela dost toho dřeva mi tady teďko přijel, takže schválně, teďko bude mít peněz. Vypadá to 1930, no ale jako to není zas takový jako špatný, to je docela dost. A já teda upgradeuju ještě tady tohleto, yes, tam do toho vlastně nemusím dávat vůbec kompletně, jo počkej, já do toho musím dávat peníze. Já myslím, že do toho nedávám peníze, já myslím, že do toho dávám jenom jakoby tu vodu, kterou mám u sebe, já jsem naprostý dement, tyjo. No nevadí, no, ale aspoň taky to bude aspoň rychlejší, no. Hele, já vezmu teda letadlo, zajedeme teda ten ostrov, kde je teda kamení a tam bychom to teda kompletně teda nějak naupgradili, aby se to teda generovalo samo, když tam přímo jenom hodíme tu vodu, jo, ať je to prostě jako hezký, vlastně, že se o to vůbec nemusím starat. A stačí, když se doma přijdeme, instantně tady investujeme peníze, děkuji, tady rovnou dáme další vodu, ať se to hezky zase generuje, a rovnou takhle tady dáme i tohle to a nevyčkej, jo, máme to hotový, krása. Já se vezmu posím na ten kámen a rovnou poletím zase zpátky. Koukám, že budu potřebovat asi nejspíš docela dost ještě jakoby těch jablek, abych to ještě upgradeoval tady, nebo aby jsme si ten ostrov jakoby oblíbili, aby nás měli rádi.
A jo, tak asi půjdu pro jabka. Prodáme kamení, půjdu tam na pohodičku, kam nejvíc peněz teďko budu mít. Nepřijelo náhodou i dřevo? Ne, dřevo tady teďko žádný teďko nemáme. No a já čmajzu teda jabka, easy. Jablek teda potřebuji docela dost, takže tady to teda trošičku teda taky upgradeu, ať to máme vyřešené. A rovnou si asi instantně upgradeu i, no ne upgradeu si baťoch, já jsem se chtěl upgradeovat baťoch a to vůbec nic nebude. A mě se musím vyhnout tady tomu ostrovu, protože nikdo nechce tady teďko na ten ostrov, přece jenom když potřebuji táma nahoru. Že bych to prostě tady dal a prodal, je to všechno vždyť, že jo. No hele, tak šup, potom ty jabka, děkuji. Máme upgradeutej ostrov otevřený a něco se mi nového otevřelo. Tam už teda koukám, že můžu prodávat i trička, takže to se mi celkem dost líbí, že konečně ty trička tady k něčemu budu mít, jo. Protože já ty trička doposovat měl úplně totálně k ničemu, jo. Tak by mohlo být celkem fajné. A tam teda prej mám i dovést teda dřevo, jo. Takže počkej, já teda rovnou vezmu teda těch 14 dřev, co mám u sebe. Mě by celkem zajímalo, kolik toho dřeva vlastně ve finále právě budeme potřebovat. A rovnou to tady dáme teda sem. Koukám, že už tady teda changeou za kámen. Nevypadá to asi tak špatně. A tady to teda potom changeou tričko za co? Teď to bude nějaký iron nebo něco takového. Takže mě stačí vzít teda trička. Konečně můžu obchodovat s těma tričkama, to je parádička. Pojďme se tam ale teda nějak dostat, jo. Bude to snad úplně v pohodě, má tam prosím tě doléť a prostě to prodejte, toto dřevo, které zase jede, to hustý. Uvidíme, jak to dopadne. Tady máte dámy a pánové trička, můžete se ošatit. A jo, hele, je to super, máme automaticky i odemknutý teda celý ostrov, takže skvělý, jsem na to spokojený a rovnou se to odemknu takhle, aby mi to rovnou jako i dovezli, neměl by v tom být na tím pádem žádný problém, takže snad teda dostaneme nějaký ty irony, jsem dost zvědavý, jestli za to dostanu třeba 10 000 potom a to by bylo hodně dobrý. Ukážu, že teda dokonce mi už přivezli i kámen nějaký, takhle jako sami od sebe, což je taky super. Rovnou to teda můžeme teda prodat, budu mít zase asi, no, ty kávo, skoro 4 litry máme. Teda když prodáme i to dřevo, tak samozřejmě bych měl mít tolikhle peněz. Ale já to vidím asi na to, že to dřevo teda teďko já neprodám. Spíš pojďme vzlítnout a to dřevo odvezeme teda nějaký ten jiný ostrov a ty to pořešený. Hej, jo, máte, vemte si to. Nice. Šup, super, je to hotový. Takže ještě rovnou vás tady i odemknu, ať mi to ještě tak samozřejmě jako i vozíte zase domů, jo. Tak, máme vás, super, rovnou si vezmu i ten kámen, rovnou odemknu i samozřejmě letiště, protože prostě proč ne, jo, úplně na pohodu. No a to bysme měli, dáme, koukám, že už jim dovést vodu, tady jsem, ale na to asi teďko v tu chvíli kašlu. Já bych to viděl na to, že bychom to lidi ukončili, tato hra je prostě zajímavý, to je taková zase taková ta idle hra v vozovkách, to je to moc idle ani nebude, ale vypadá to zajímavě, mně se ty hry, jak máte prostě malýho panáčka a s ním něco děláte. To se strašně líbí, to je super. Hele, teď to ukončíme, uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus.